Jak to dopadlo? No nic. No zatím pro mě práci nemají. A toho vrátního já teda brát nebudu. To už jsem ti říkal. Ale nelám si s tím hlavu. Zatím jsem bez práce 2 měsíce. To není tak dlouhá doba. Co máme k obědu? No to není dlouhá doba, ale uvědom si, že jsme si půjčili 3000 korun od mých rodičů. No jinak bych nezaplatila ten aerobik a tu včerejší večeři v restauraci. Příští měsíc nám bude muset majitel počkat s placením nájmu. A nezapomeň, ještě dlužíme 2 splátky za tu dovolenou a rekonstrukci koupelny. Ale vaši mají peněz dost. Těm neubyde. No a my tady bydlíme tak dlouho a myslím, že jsme dobrý nájemníci, ne? Ne jako ti. Byl jsem moc peněz. Ale tenhle byt nám nikdo nevezme. A koupelnu taky ne. A dovolenou už vůbec nikdo. Co to je? Co by dopis? Já jsem ho doporučený na poště. No a ještě jsem se ani nepodíval. Ty dostaneš doporučeně dopis a ani se nepodíváš? No to bych nevydržela. Co to je? Pojď. Pavlo. Exeprekuce, vymáhací 22, Praha 6. Panu Karlu rozvážný, ulice 3, Praha 4. Co? Výzva k uhrazení dluhu. Co to má znamenat? Vážený pane, na základě mandatorní smlouvy vás důrazně žádáme, abyste uhradil své dluhy. Neprodleně zaplaťte částku ve výši 4567 korun na níže uvedené číslo účtu. Pokud tak neučiníte do 3 dnů od doručení tohoto dopisu, navýšíme dlužnou částku na 7654. Co to je? My máme exekuci. Co když nám teď všechno vezmou? To je nesmysl. Teď my máme jen ty 2 dluhy na dovolenou a rekonstrukci koupelny. Žádnou exekuci nemáme a nikomu nic nedlužíme. Ani nemají právo po nás nic vymáhat. To je omyl, to se nás netýká. Prosím tě, vyhoď to, to jsou nějaký podvodníci. Tak co máme v tom obědu? Špagety. Špagety? No. Máš rád. Tak já to vyhodím. No jo, to. Ukázat. Co je to za firmu, které nic nedlužíme a dovolí si takovouhle sprostňárnu? Já jim to spočítám. Hned tam volám, tohle si nenecháme líbit. Co když sem teď přijde exekuce a všechno nám vezme? Prosím tě, nic nám nevezmou. Kam si dala ten dopis? Já jim to vytma vím, že z ní bude pezi lítat. Tak kam si dala ten dopis? No říkal si, ať ho vyhodím, tak jsem ho vyhodila. Cože? Já ti řeknu skoč z okna a ty snad skočíš, co? Ježi Kriste, na co myslíš? Musíme zjistit číslo a hned jim zavolat. Hned! Karle! Ale, ano, já vám rozumím. To chápu, ale... No já jsem teď v současnosti nezaměstnaný a nemám práci, ano.
No, já nemám jak to zaplatit, já nemám teďkom žádné peníze. A ano, rozumím to. To je pochopitelné, to, já to chápu, ale... Jo. Musíme. Mhm. No dobře, tak děkuju vám, nashledanou. Tak co? No je to ten dluh za rekonstrukci koupelny. No jak jsme byli na dovolení, tak jsme si nevyzvedli dopis, ve kterým nám naše banka psala, že ten dluh předala k vymáhání téhle firmě. No, ty po nás ty tři splátky, které jsme nezaplatili. Ale nemůžou u nás přece vyvěsit na dveře, že někde něco dlužíme. Tohle musíme řešit. Musíme zavolat policii, budeme je žalovat. Tohle si přece nemůžou dovolit. Musíme hlavně vyřešit, jak to doplatíme. Jinak nám vezmou celou výplatu a všechny věci, co tu máme. Měl si vzít tu práci vrátného. Já ti to říkala. Aspoň by si měl nějaký příjem. Karle, nechceš tam ještě zavolat? A zeptat se, jestli to místo ještě není volné? Pak bychom si mohli vzít půjčku. Doplatíme ty zálohy, vrátíme dluh našim a třeba nám zůstane ještě na tu dovolenici. No, a všechno se tím vyřeší. Akorát ta ostuda do mě. A tak řekneme, že to byl omyl a že už jsme zažalovali. To nepřežiju. To bude dobrý. Co pro vás mohu udělat? Dobrý den, potřebujeme si nutně vyřídit úvěr. A k jakému účelu? Chcete si pořídit něco konkrétního? Ne, potřebujeme peníze jen tak. Takže neúčelový úvěr bez zajištění. A v jaké výši by měl být? Potřebujeme 50 tisíc. Ale jsme ochotni si půjčit i 70 tisíc. Dobře, budu tedy potřebovat vaše doklady totožnosti, pracovní smlouvu a výplatní pásku. A vy si zatím můžete podívat na předsmluvní informace. Prosím, chvilku. Tak, to bychom tedy měli projednané veškeré záležitosti k úvěrové smlouvě. Teď ještě ověřím vaši bonitu v registru dlužníků a potom můžeme smlouvu podepsat. Aha. Vy ale máte záznam v registru dlužníků. Jste tady vedeni jako neplatiči. Omlouvám se, ale v takovém případě vám naše banka žádný úvěr poskytnout nemůže. A obávám se, že vám ho nedají ani v žádné jiné bance. Co je? Viděl jsem v tramvaji inzerát na půjčky od nějaké společnosti. Psali tam, že neskoumají zdroj příjmu ani nenahlíží do registru. Neskusíme to. Četla jsem v novinách článek o bezplatné poradně. Třeba se dozvíme, co máme dělat. Aspoň budeme vědět, co se to vlastně stalo, když jsme byli na dovolené. A kde jsme udělali chybu. Karle, neskusíme první tohle? Karle.